Helena Kohoutová se vypráví s Pavlem Vosobou. Pavel Vosoba je zakladatel firmy MC Triton a já bych řekla, takovým krásným způsobem je otevíračem lidských duší, autorem několika knih. A brzo vyjde třetí díl tvé takové trilogie vlastně, Zrození osobnosti, kdy první díl byl Dokonalý život, Následoval unik z průměrnosti. A e, já mám spíše podnikatelskou e, kariéru díky e, podnikatelské platformě HELAS, která mám, o to budujeme hrdé Česko. Všechno realizuje technicky agentura HELAS, ale také jsem v posledních dvou letech vydala dvě knížky. E, je to tedy knižní trilogie svou vlastní cestou a první se jmenoval Mozk úspěchu. Druhá se jmenovala uh, Co dokáže úspěch, a nyní budeme vydávat naplněnou vizi. Takže mm. Pavle, uh, až budu umět psát jako ty, budu uh, šťastná, ale vlastně svým způsobem se šťastná i bez toho psaní. Takže, <laughs> takže uh, tebe je těžko dostihnout. Prosím tě, řekni mě, uh, jak člověk projde ze tmy, do světla. A to znamená od svých démonů ke svým vnitřním andělům. Máš nějakého miláčka, démoníčka? já pracuju s démonem, kterýho jsem si docela do... ještě do nedávna Představoval, že to je jedna z mých největších hodnot, který mám, a ono se to ukazuje, že je to démonický. Jo? A nejdřív to vypadá, že je to skvělý, že je to silná hodnota, výrazná hodnota, že ji každý oceňuje. Já jsem si ji oceňoval, považoval a, a přes ní e, nedokázal jsem si představit, že ji překročím, ale dneska je to pro mě démon, já to klidně řeknu. Jo? Uh, Ta hodnota se jmenuje nezávislost. Já jsem posedlý nezávislostí. Ale to je krásný téma. To je to, krásný no, téma. O tom tak no, si taky ano. můžeme popovídat. No, to, jo, určitě, protože je to démon všech démonů. Ano. No. Uh, tak to je velmi zajímavé. To máme jako obrovský společný poznatek. A, ale já mám jiný démony. Mm -hmm. A můžeme se teď trum. Ne, mě zajímala trumy, no? protože mm. mě ten ty ženský démony jsou pro mě vzdálenější a já se je toužím daleko víc pochopit. Ne, já vůbec nemám, ne, já bych já vůbec nevím, já teda vůbec nerozumím, jaké ženské démony máme mít my ženy, tak já tomu nerozumím. Um, ale určitě mo, ženy mohou mít obecně nějaké démony, ale jako já teda se dívám na uh, téma nezávislosti, je obrovské téma. Já jsem totiž také chtěla být nezávislá. Takže já od 14 let, kdy jsem najednou jako se mi propojili mé neurony, o tom jsme si také povídali, tak, oh. tak jsem měla moto, a to bylo nezávislost. Hmm. Jo. A pas nezávislosti je to, že člověk závislí na své nezávislosti, logicky. Protože jakákoliv závislost je hmm. prostě démon, to tak jakoby je. Proto já jsem momentálně v takovém jako stavu levitace, kdy nechci říct, že pochybuji o všem, ale jakoby vnímám mnohem více nejistot, než dříve těch jakoby jistot. Ale ty démony, ta nezávislost, já jsem byla moc roztomila. Já jsem třeba od těch 14 do těch 18 let potom měla tu nezávislost krásnou, že jsem byla velmi intelektuální a měla jsem ty řeči a vždycky jsem si něco někde přečetla. Chlapcům jsem to řekla, ty se chtěli oběsit, protože to bylo tak nedostižné, že prostě Helena byla nedostižná celá. A jak když si na to vzpomenu, tak jsem si říká, to bylo tak rostomilé, ale samozřejmě i ta moje firma, ta Honba za tou nezávislostí ve všech oblastech. Um, a úlevné je, když si to člověk jako připustí a přizná, tak najednou ta obruč praskne, jo. Ty příměry, mě miluju jako podobenství, anebo se mi líbí ty příměry z těch pohádek, jo, praskaly ty obruče. Asi jako lék na to je si to jenom připustit. Je jako, to je třeba pro mě takové jakoby otevření té, těch dveří, jak dál z toho. I já to tušil, protože známe se dlouho a vím, že se s tím potýkáš. Já jsem to záměrně otevřel, <laughs> a, ale tam se tam se ještě otevřela jednu hrozně zajímavou věc a, a, s, tou, s tou obručí, jo? s tou, a, jak vlastně... A, s tím pracovat, že si člověk najednou uvědomuje, že je to hloupost a, a že celá nezávislost je v podstatě, a, že tě znova dostalo to ego. Jo, to hmm. je hrozný, Jo. Aha. To je. Člo, člověk je z toho potom slamaný, uh, když si říká: No, já už jsem se přece těch sobeckých věcí a těch dalších uh, zbavil, a najednou zjistí, že to ego ho takhle krásně obešlo. A jeho nejsilnější hodnota se ukazuje, že to není hodnota uh, úplně ta vnitřní, ale že to je zase to ego, ta nezávislost. Jo. Um, uh, podívej, ego je tady od, uh, a zase berme to v uvozovkách od Pána Boha. Aby nás procvičovalo. To, hmm, to je hezký. To je ten souboj dobra a zla. A protože dobro ani zlo neexistuje, je to jenom nějaký jako nazírání na věc. Tak uh, <laughs> jo. No. Uh, prosím tě, zažil jsi někdy v životě zradu? To je asi něco, uh, m, co jsem nikdy takhle nepocítil. Hmm. Um, Možná já jsem dostal ten dar, nevím, jestli se to jmenuje dar odpouštět, nebo spíš dar lhostejnosti, to je taky Dobře, tak tě asi nikdo pořádně nezradil. A pravděpodobně, protože samozřejmě mě okradli, nějaké holky se na mě vykašlaly, ale tak, jak to říkáš, asi jsem nepoznal opravdovou zradu, hmm. že by mě někdo opravdově zradil. Hmm. Mám kolem hmm. sebe lidi, možná nějaký malinký zrady, ale to vůbec jako nepovažuji, nebo jsem to zapomněl. Zkrátka tohle vůbec... Nebylo to tak, aby ti to vychýlilo život? Ne, to tak. vůbec nic takového se opravdu nestalo. Hmm, hmm, jo. Hmm, hmm. Vidíš, měla jsem rozhovory na téma zrada, protože hmm, hmm. velké, hluboké zrady je zajímavé, Možná jsme si taky vyprávěli kdysi o tom, že pomyslně každý člověk přichází na svět s nějakým darem a ten, je to ten baťůžek a je tam v uvozovkách dobro, je tam to zlo. Teď je to takhle namíchané a plníme tady nějakou roli, která nám byla dána a někdy v tom baťůžku může být právě i jako prožitek nějaké té velké zrady. Mě by to zajímalo, jak vlastně lidé, se vyrovnávají se zradami, které jsou tak velké a niterný a vlastně se opakují tím životem. Ty, já musím no. říct jednu možná smutnou věc, která bude znít arogantně, což mm. bych hrozně nerad, ale velké zrady se můžou stát jenom velkým lidem, jo. Těm malým lidem prostě stačí to, že někdo je pomluvil, někdo se s nima rozešel, Někdo je oloupil o nějaký peníze. To jsou takové zradičky. Jo, paní ředitelka mě dala mý peněz nebo mě vyhodila. Jo, s tím se ty lidi trápí, nebo měla jsem dostat pozici a, a já jsem ji nedostala a všichni mi hrozně přáli, ale ten nejvyšší jako byl proti mně a udělali komplot. A, to jsou takové. Malichernosti. Ano, to nejsou vůbec zrady. To je prostě jenom reakce těch lidí, kteří reagují na základě vlastních pudů, vlastních pocitů a potřeb. A ten druhý to považuje za zradu. Samozřejmě, když by mu řekli: že mě zradil, tak on ani neví, o čem mluví, kolikrát. Jo? Ale tím žijou, žijou ty lidi, kteří opravdu. Se ještě v nich ta osobnost nezradila. Protože v momentě, a teď se k tomu znova dostávám, jo, s čím se hrozně peru, že jakmile se z tebe stává osobnost, která je postavená na těch svých kořenech, najednou už víš, vidíš tu cestu, najednou se jakoby probudíš, jo, a může to být božský osvícení, může to být probuzení, ježiš, tohle je přece tam, kam se mám vydat, tak tu chvíli všechny tyhle ty věci úplně odpadnou. A je to jedna z cest, kterou když užívám a říkám mu, tebe strašně něco užírá. Neustále se něčím užíráš, jo? A on to, ten člověk to nejdřív nepřizná. No ale mě hrozně zklamala ta, ta moje přítelkyně, jo? Představ si, že ona začala chodit s mým mužem, jo? Můj muž ode mě odešel, ta, ona mě zradila, jo? Jaká to je zrada? to žádná zrada není, prostě tak, tak, to bylo, fajn, bolí to, to je normálně to bolí, ale jaká zrada, oni chtěli spolu spát, no tak se spolu vyspali, chtějí spolu žít, no tak spolu budou žít teďka, tak to je, a to je něco, co ta velká osobnost vlastně už nevnímá jako zradu, takže je to náročný, když, baví, když, se, když hovoří o velké zradě, tak tu může mít pro mě jenom velká osobnost. A zřejmě ty o ní chceš mluvit, protože ty jsi velká osobnost pro mě. Chceš otevřít to téma. Hele, to je zajímavý, je to jako zajímavé, ale otázka je právě to, co ty říkáš, jo? co je malicherné a co je opravdu ta zrada. Jo? Tady uh, si mluvil o tom, jak odpustit, umění odpouštět. Každý říká, já jsem a odpouštím, odpouštím, jo. <laughs> já odpouštím, odpouštím. Já si myslím, že to je uh, velmi, to je větší téma než ty démoni, <laughs> protože démon je, pak ho musíš pustit, odpustit, jo. Odpouštění je od slova pustit něco. Uh, jak hmm. si ve třetím díle Uh, došel taky k tématu v o odpuštění a pochopení. A uh, mě tam jako vlastně zaujalo hodně věcí, ale možná to nejsilnější hmm. je, hlavní hrdina se jmenuje Richard. Richard. Richard je v jeskyni. Nesmíš prozradit, na... konec. Já to Protože neřeknu, to bylo, to ne, ne, ne. Já jenom diváka samozřejmě... napnu, jo. Ano, ano. <laughs> A on projíždí tou chodbou, která je tmavá, na Pegasovi. Krásně si to pamatuješ. Si to pamatuju, Není to proto, na Pegasovi, to bylo... ale je to na Kentaurovi. Je to Kentaurus, pardon. nevadí, Mladí. vůbec nevadí. No. A vlastně on musí projít tou chodbou a málem jí neprojde, protože své myšlenky soustředí na negativní, asi i malichernosti, na démony. A ve chvíli, kdy to nechá být, když to prostě nechá být, tak ono se všechno jako stiší. Jo? A já si myslím, že tohle to je možná odpověď, že, jsem, že si tou knihu odpověděl na moji otázku. Moc děkuju, ale já ti ještě doplním o jednu. Já jsem si schválně nechal až po tom, co to odezní. A když mluvíš o té zradě a o tom odpuštění, tak já jsem ti lhal. Já jsem prožil zradu a prožil jsem ji velikou. A to je jediná zrada, který já se můžu dopustit. A to je sám na sobě. Já jsem se na sobě dopustil zrady. A v čem jsi se zradil? Ztratil jsem se v tom, co jsem chtěl a začal jsem dělat to, co se po mně chce. Zradil jsem vlastně sám sebe na té cestě, po které jsem šel. A v těch 14 to si, nejsi jenom ty, a to je hrozně hezký, jak je ta paralela. Ve 14 já jsem v podstatě věděl, co chci ve světě dělat. Jo, měl jsem to štěstí, že mě nikdo nevovlňoval že mě se brali na ulici, protože 90% se lítal někde venku mezi řekama, jezdil, jezdil po řekách, běhal jsem, nemusel jsem vůbec domů, dělal jsem si, co jsem chtěl. A tam se rozrodily ty myšlenky a já jsem to všechno zradil, protože jsem chtěl dobít ten svět, chtěl jsem být úspěšný, chtěl jsem být nejlepší. Takže ta jediná zrada, který se opravdu můžeme dopustit, je na svém vlastním životě. A tam je vlastně ten Richard a tam to je, jak to říkáš, je, že prvnímu, komu potřebuji odpustit, je sám sobě. Jakmile odpustím sám sobě, všechno ostatní se stává malicherným. Protože jestli se někdo dopustil zrady velký na mě, tak, tak má velký šlem sobě. On si musí tu zradu odpustit především. Pro něj to bude těžký. On se bude k tomu tisícká dvacet, byť o tom nebude mluvit. Takže skutečná zrada, tak jak já ji vnímám, můžu se naprosto mílit, nejsem že na to odborník, tak jak já jsem ji prožil, tak to byla jenom na sobě. No ale vrátil jsi se. <laughs> Teď jsi a, se tak vybičoval, líčoval no, jsi se, to, uh, to, bychá... to, protože to je krásný téma, který člověka obrovsky posune dopředu. Jo? Člověk tu chvíli zažívá jako vnitřní muka a opravdu ho uh, jako ten Kentaur zachraňuje a on Ježi... už nevěří sám sobě. No, tam a, to bylo, a vlastně to, bylo, to je jediné, co ho prosí. věř na... sám sebe. Že jo? To bylo, to bylo no. úžasné. A vidíš, tohle to je jako zajímavé, zase já teda, ten můj příběh, není o tom, že bych někdy šla proti svému srdci a přesvědčení. Já jsem tohle měla tak silné, že jsem ani nemohla jinak. Já jsem to měla dáno, spíš jsem pak měla tu sílu uh, nedělat všechno, co jsem milovala a soustředila jsem se na jednu jedinou věc. Uh, byť těch lákadel uh, nebo možností bylo uh, víc. Kuriozně nicméně stejně po těch 30 letech jsem zjistila, že ta lákadla a všechno to, co jsem tehdy chtěla dělat, stejně přichází. A pokud to přichází intenzivně, tak já si říkám, asi to v tom životě vždycky tak mělo být. Takže naopak teď já těch aktivit mám víc, kdy si říkám, Heleno, takhle se rozmělňovat není dobré. A zároveň si říkám, ale Heleno, pokud to tak přichází intenzivně, tak to tak asi má být. A je to jenom jako o, o tvém mozku a vnitřním nas Stavení, že to možné je. Pokud si to umožním, tak to bude možné. Uh, já na to navážu, uh, co se týče tebe. Ty víš, a už říkal jsem to mockrát, já trpím posedlostí. Já jsem posedlej lidma posedlej jejich osudama, posedlej silnýma osobnostma. A to je jednosti, jsou pozitivní nebo negativní. Já, já, je sleduju bokem, já je prostě vnímám. To, častěji, já je šmíruju doslova do písmene. A tebe šmíruju samozřejmě, no. protože uh, ta tvoje osobnost, je, jak je silná, tak ona je neuvěřitelně rozmanitá. Ona vyjadřuje úplně všechno. Ona to tam, jako mně se to všechno pere, vydává, a já jsem si těch deset let s tebou nesmírně užil. A když jsem s tebou začínal, tak jsem hrozně byl zvědavý, jak se to bude odvíjet dál. Jo? Takže tvoje osobnost opravdu byla nejdřív silná v té schopnosti, ovládat. Opravdu, ty si ovládala na začátku to je před deseti lety, si dokázala ovládnout a řídit a nastartovat a, a, a zaměřit se cílevědomně a, a dostala z to. Všechno, co si chtěla, si dostala. A to se postupně v tobě měnilo a to bylo na tomto nejkrásnější, jak to v tobě postupně začalo přecházet. Ale já furt chci dostávat, ale to, jako... to je pořádku. Já bych jako ale nebylo to tím, není to dneska vlastně tím jediným cílem, jo. Jako když člověk si řekne, muh, když to nedostanu, tak je to cesta. Spíš vidím, že už je to ta cesta než ty cíle. Já spíš se zabývám tím, jak dostat věci, ale protože zase mám tam takový ten pocit té Sokratovy jakoby pojistky. Já jsem vlastně vždycky dělá věci, které měly přinášet Uh, obecně dobro uh, pro širokou skupinu lidí, že pro mě, mé blízké a celý další svět. Uh, ale tak, aby ty věci byly lidem jednoznačnější, jasnější, aby je člověk nemusel rvát a také, aby nemusel říkat, tak pojďte tady se mnou do toho, ale aby lidi řekli, hele, tohle je vlastně fajn, my rádi tam budeme, rádi toho budeme součástí, přináší nám to něco, co ani nedokážeme popsat, ale cítíme to. To je jako, to je mé přání, mé přání je, Um, aby um, je to i takové vykročení právě z té hmoty, jo? protože mám třeba zkušenosti, a to nejsou ty zrady, to je takové, to je jako, že někdo ti chodí jako na projekt, aby ti ho bokopíroval a vyvedl know-how ven a sbíral informace a říkal si, že ona to dělá takhle, já to taky tak udělám. No, jo, to jsou ty malicherný, fyzický, hloupý zrady. A, mm. A, a na druhou stranu mě také inspirují lidé a a to, že třeba jsem začala vyrábět tady nějaký unikátní zdravý holistický nápoj e, není zradou na tom, že spolupracuji s firmami, které také vyrábějí nějaké doplňky stravy. Já si myslím, že takhle to vůbec není možné jako brát, ale e, ta, ta, jem, ta taková ta jasnost, která není potřeba, e, aby byla demonstrovaná, jo vlastně. My jsme měli ty plagáty, bylo to jasné, takhle jako by v té fyzické hmotě, tak by, by, pro mě by bylo jako báječné, aby lidé tam sami chtěli být, protože je to prostě, prostě přitahné. Je tam nějaká určitá jinakost, je tam opravdovost, je tam uh, nějaká čistota věcí, tak jak je děláme. Takže to je, uh, to je jako třeba moje uh, současný postoj. Eh, rozhodně, když někdy si říkám, tak já to vzdám, nebo to nechám být, si říkám, to není ale jako ten postoj, to jako není to, co by mě jako těšilo. Vlastně by mě zajímala ta lehkost, jakoby ty věci tvořit. To by mě zajímalo. A ty máš pocit, že to neděláš s lehkostí? Eh, já si myslím, že je to jako zakuklený motýl, který vlastně se stále jako rozkvétá. Já si myslím, že na té cestě ještě propuknou, doufám, k nějakému, nějaké lepší vibraci. Myslím si, že rozhodně nejsem teda, že jsem tak na začátku té cesty. Teprve teď jsem si uvědomila, že jsem jako na začátku té cesty. Oho. Mě k, těm, k tomu, a pavíme se pořád o tom zrození, že najednou člověk jako buď to cítí osvícení, nebo cítí těch 14, že jo? nebo potom to cítí v nějakém určitém věku, najednou se jakoby opravdu probudí. To je hrozně krásný a zrodí se z něho, nebo v něm se něco zrodí. Jo? A já si pamatuju uh, zpětně, a teď se vracím k tomu, a ještě se vrátím, vrátím tady uh, k tomu, uh, co vlastně teďka děláš, tak uh, já jsem byl, uh, já jsem strašně rád tancoval, závodně jsem tancoval jo, latinu a standard, jo. Miloval jsem to, ale já byl strašlivý poleno, ale hrozný. A přesto jsem to by miloval, jo. A, a, takže jsem driloval ty základní kroky, uh, nikdo mě tam nepovažoval za nějaký talent, takže mě nikdo mě moc neučil, tehdy si člověk nemohl ještě zaplatit, že to bylo v komunismu. ale pořád se mi to líbilo a jednoho dne se prostě něco stalo. A já jsem ucítil v tom tanci lehkost. lehkost. A to je přesně to, o čem teďka vlastně ty mluvíš. Jo? Já si myslím, že k tomu, aby člověk pocítil nějakou lehkost, tak se musí hrozně nadřít. <laughs> a, nadřít. M, ano, a říkají to všichni, říkají to umělci, říkají podívej se, nebo sportovci. Je to 90% dřiny, 10% talentu, tak ono to je asi jako všeobecně platné toho. Uh, uh, ano, a to si myslím, že právě odděluje tu silnou osobnost, uh, teď si dovolím říct a doufám, že uh, se tím nikdo neurazí, o té průměrný, jo? Ta prů, uh, Ten člověk chodí do práce, ten dělá tu svoji práci, pak jde na tu zábavu, on dělá všechno tak, jak se má, on se stará o ty děti, on tohle. To všechno je krásný, ale ta, uh, ta, ta osobnost, která vlastně má v sobě ten neklid, tak on na něčem potřebuje pracovat. Neustále na něčem, co vlastně nemá tu cenu. jo? Ani neví, proč to dělá, ale on to prostě dělat to musí. To je ta posedlost. Já přece nemusím sledovat ty lidi. A mě to zabere obrovský kvantum času a přemýšlení. Já kolikrát jdu a vracím se těm lidem, třeba viděl jsem to v metru a teď jako úplně se mi znova vrací, co se tam všechno jako odvinulo. Já to musím ještě vymazat, abych náhodou na to nezapomněl. Takže tam je něco, co vychází z toho člověka samotného. A, a může to být cokoliv. Může to být vášnivý rybolov, že se tomu začne rozumět, že se začne tomu věnovat. To je jedno, cokoliv to je. Já to u těch lidí miluju, protože tam se to nejvíc pozná. Ta síla té osobnosti, která do jisté míry se zvedne na ten všední den, protože když se nezvedne na ten všední den, tak on ten všední den ho udolá. Já jsem minulý týden, můj muž říkal, prosím tě, nějaká aktivita ve prospěch prostě nějakého celku. A on říká, už se do toho moc pokládáš, a, a já myslím si, že to je moc. A já jsem se nadechla a říkám, víš, máš samozřejmě pravdu, ale pán Bůh mi dal nějaké schopnosti a já, pokud bych mohla té věci pomoci, tak já to musím udělat, protože sama před sebou bych nemohla obstát, že jsem neskusila udělat něco, kde by mohl být průlom. Tak se na mě nezlob. Je to tak. Tak jsem věděla, že jsem ho nesklamala, protože prostě jako víš, jako protože prostě, uh, když musíš, tak musíš. No? Je, je to, je to tak a teď se vrátím tady k těm produktům, prosím tě, to jsou jako. Uh, co to te, jako je. Uh, co to jako je, ale říkala, já to musím, co, co to jako znamená, se, prosím tě, a já tohle pak to je, ještě tomu jo, dám ten komentář. Ten komentář, no. <laughs> já, já teda jsem neopustila žádnou ze svých jako profesí, aby mm -hmm. to, protože když někdo řekne, že teď se v něčemu věnuji, tak pozor, já se věnuji všemu stále stejně, Jenom ta židle má více nožiček. Jo. Sedíme na více, více nožičkách. A momentálně jedna z našich nožiček vyrostla. A já jsem vlastně před asi rokem a půl začala vyrábět zdravé kávy, Eternal Flower Coffee Collection, v rámci značky Eternal by Helena, což jsou úžasné zdravé kávy. A tady, protože jsi muž, tak jsem ti přinesla. Power Coffee For Men Excellence. Tam je totiž Rishi, Šaga, Ženšen, uh, Pampeliška a další uh, dalších pět bylin. A uh, ona, jako mě muži říkali, Heleno, tam v té jako sérii těch káv, máš krásný kávy a je tam něco taky pořádného pro chlapy, tak já jsem to udělala jakože formen excellence, ale upřímně já tuhle tu kávu miluju jako spolu s růží, s rose dream kávou, asi úplně nejvíc, protože tam je taková síla, že to pochopíš, až to začneš pít. Já na to zareaguju, a tam je, to, pro mě, tam je to krásný, že teď přesně jak se na to ten člověk kouká, a říká, no to je, to je nějaký prodejní šot, to je jasný, oni to vlastně dělají všechno jenom kvůli tomu prodej té kávy. Okay. Ne, ten, ne. ten prodává tu knihu, ta prodává ty, to kafe, a, a, to je právě to odsuzování, jo. A třeba jedna z nejkrásnějších věcí, kterou, za kterou se Člověk stydí úplně zbytečně a o studu se můžeme bavit, jo, protože to je jedna z nejvošklivějších věcí, kterou znám, naprosto zbytečná, ale bohužel nás strašně ovlivňuje. Tak my se stydíme prodávat. Chápeš to? Prodej je jedna z nejzákladnějších věcí, který v sobě máme. My pořád něco prodáváme a lidi si to tak strašně neradi připouštějí. Já vlastně všechno, co dělám, tak miluji, že já o jako přirozeně mluvím a nebo mluvím o lidech, kteří jsou v mý komunitě nebo vlastně se, se se mnou potkávají. Takže já mluvím všude o tobě. O tobě ví všichni o tvých knihách, ale eh, všichni ví taky o dveřích a já nevím o školách a o autech. A vlastně já mluvím o každém, protože mě to jako fascinuje. Takže já miluji jako mluvit o těch věcech a um, vnímám to, že to je jako v pořádku a samozřejmě, uh, když se o něčem nedozvíš, uh, když o něčem nemluvíš, tak ty druzí se o tom nedozví. Logicky, tak uh, ano, i to je součást jako tedy prodeje. Ale já jsem vlastně nikdy jako nechodila, neprodávala. Já jsem říkala: Hele, tady je tohle, to a tamto a tamto a takhle krásně tohle voní, tamto nevoní, tohle bliká, tamto se třpití a tak. Tak vlastně jako, uh, uh, vlastně jako miluji, co dělám. Uh, to, to si myslím, že jako je, je, je hrozně dobrý. A uh, tam je jedna z těch věcí, že uh, člověk se vlastně přestane stydět dělat věci, který ostatní nějak odsuzujou. A ono se taky jakoby změní, jo? Prodej té kávy, já jsem prodával párky na Haveláku. No to je krásné. jo, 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 brácha tam měl stánek a já jsem s radostí, já jsem učil tehdy na stavební fakultě, skončil jsem, protože tam jsem si skoro nic nevydělal a běžel jsem za ním na ten havelák, protože jednak měli tehdy výborný párky, tady oni měli ty klobásy a ty párky, bylo výborný. Řekl mi přesně, jak mám dělat tu horčici, abych toho nedal moc ani málo, jo. To bylo, to bylo dobrý, jak, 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 jak se to fintí. Mě to strašně bavilo. A uh, když se zpětně k tomu vracím, to byl čistý prodej. Chceš? Nechceš. A uh, já mám pocit, že dneska je to tak, on něco prodává, on něčím smrdí. Jo? A ten, kdo prodává, a češi paradoxně, nevím, my jsme takový zakbutilci, že my umíme všechno vyrobit, připravit, udělat, jo? improvizovat, ale jakmile jde o prodej, tak je to pro nás něco takového špinavého. A mně se to hrozně líbí a silní osobnosti úplně v pohodě něco prodávají. Hele, Češi jsou úžasný, protože v rámci například ocen českých exportérů, ty teda jako dám další projekt. Víš to? Víš to prodávám. Ne, a proč o tom mluvím? To jsou firmy, který mají know-how, který mají myšlenku, který mají schopnost něco vyrobit a mají vynikající schopnost vlastně tu věc prodat v rámci celého světa, vlastně tak reprezentují sami sebe, ale českou republiku. A vlastně já te vidím jako tolik lidí, kteří um, a to, tolik lidí, tolik firm, kteří umí jako prodávat, jo? bychom se divili. já vlastně o nich stále mluvím. To je moje poslání ukazovat, co všechno tady umíme, co dokážeme, že uh, můžeme být skutečně hrdí na to, co tady vlastně jako v Česku je. A um, no. Ne, to, mě to napadlo, jenom bych to, to, to o čem jsme se teďka tohle téma bavili, tak mm. uh, mě to jako krásně do sebe zapadá. Začali jsme ještě o těch démonů, uh, pak jsme uh, pokračovali uh, v tom, co je to odpuštění a uh, co je to zrada. Jo, od zrady jsme se dostali vlastně k té vnitřní osobnosti, sama sebe, jak se překonat v tom, abych se nestyděl. A v tu chvíli totiž se člověk najednou stává úplně bestarostným. A to je ta lehkost, že já všechno, co dělám, a to mně připadá, že u tebe je čím dál víc, já s lehkostí prodávám. No a jestli se ti to nelíbí, tak si trhni nohou. A jo, jestli mě budeš pomlouvat, tak si trhni nohou. Uh, jestli uh, budeš o mě říkat, uh, uh, že jsem slepice, já nevím co všechno, tak si trhni nohou. No, já jsem kohoutová, to, takže jo, já to mám kohoutová. vlastně, já to jako beru, že to je normální, jo, víš. Takže. Uh, tak ta síla uh, síla toho člověka a kdo si chce vozkoušet, jak je silný, tak vlastně najednou vnímá, že je mu v podstatě jedno, že je ho stejný, co o něm ty ostatní říkají. A dělá si opravdu věci, jo, to je to, čemu já jsem říkal tu zradu, protože já jsem zradil to, že jsem přestal dělat věci, protože jsem se styděl. Jo, a k těm jsem se hrozně těžko propracovával. A to bych viděl jako takový opravdu silný závěr píglatí tý diskuze, ale dám ti nám ti ještě to, aby ty, ty, ty jsi to dotáhla nějak Hele, do konce za uh, sebe. já jsem uh, vlastně uh, jim, na začátku jsem jsem řekla, že člověk může jít ze tmy do světla. A mám tady takovou poznámku, která je jako finální poznámkou k tomu tématu že tvořivá síla, která vše překoná, je schopnost nadchnout druhé lidi pro a spojit je ve společné dobro. Výborně, tam jsme se dostali úplně od té nezávislosti k té tvůrčí spolupráci a to určitě bude ještě téma pro, pro další rozhovor. Tak jo. Moc děkuju. Já Moc. taky děkuju.